Myslím, nekrytý... No, tak to nic teda, tak já nevím, kde mají... O! Oh. Kam střílíš, že zabiješ na hit? Do hlavy. Ale myslím do otevřený tlamy. Ale než se tam trefím, tyjo, to je taky úlet. Sběr elektrických krystalů. Jo. Potřebujeme... Jo, jasně, oni jsou otevřený, jo, oni svítí modře, dobře. Tak je v pohodě. Tady všude bouchají ty krystaly, ty. Do toho boucháš? Véčkem, tak jsem ti to říkal. Hm, 15.50, super. Bude ještě dlouhý. A jaký je tady maximální level? Ale nevím. Kdyby zdržel Ečko, tak je se bude všechny, viď? What the fuck? Víš, co tady zase dělá tenhle ten, ty vole? Co ti jebe? OK. OK. Wow. Jak schořel? OP brokovnice. OP brokovnice. A šíp je odenčen, pyro. Hele, mám další point. Já tam dal zase ty náboje. Oni jsou neodolní vůči plamenům, prostě tyhle ty. Jakmile začnou hořet, tak prostě schoří. Pěkně navnou zbraň.
ale v pohodě. LOL, přímo do otevřenýho ksichtu. Ty vole, netrefil jsem otevřený ksicht, ty vole. Otevři ksicht. Tak křič. Nice. Mňam. Pochopil nějaký zelený hráč, který tam běží. What? To ti jebe? Schoř! No, no! Paráda. Nice. Paráda. WTF? Tady je zase další badáska, mě z toho jebne, ty vole. Kolik jich tady ještě vykvete, ty vole? Proč ho zabítají u mě? Jo, tak to jsem frajer, no. Bitch. Ale nemáš tady nějakou... Já jsem dostal nějaký... Co si? Nějaký artefakt. Lepší ráno dovednost Scorpio střídny, předá výbušné poškození. Wow. You call this archeology? Achievement odemčen. Ale, jestli chceš pěknou zbraň, tak ti hodím to na ten revolver. To je mega. Mega revolver. Počkej, ti to vyhodím. Má damage. Prděle. To je jedno. Má mega damage. 116. Za tebou je raketomet. Jo. Tím se bude dobře střílet. Ten raketomet střílí tři rakety za sebou, jo? WTF? Tady jsou pěkný hovna. Výpadně, tak. Takže další krystal máme tam před sebou. Už jich moc nezbývá, to je fajn. Tak a jebe ti! Pozor, střílí raketomety, jo?
Yes! What the fuck? Hej, děláš si z mě prdel, ale... Nikoho jsem tam nezabil, mi chceš říct, jo? Okay. Nezabil jsi ty, jo? Ne. Z mě mohl smetnout, čeče. To jsem nevěděl, čeče. Ale jsem hned tady, v pohodě. Lékárničku. Ježíš, co to zas... Bam! Nice. Jste ale badass, hajzl, ty vole. What the fuck, jsem ho netrefil. What the fuck? Jasně, že jo. Už umřel? Ještě ne, ty vole. Je fucking durable, ty vole. Dobroš. Pohoda. Pěkná sračka. Tak co ty chceš zase? Ale. Tak. Pojď sem. What? Oho, nějaká sniperovka. Poškození 16? Wow. To není... Odstřelovačka. Hlavně to level 4, víš, zbraň. To je pěkný bullshit, no. Neříkám nic. A tady máme někde něco mu sebrat, tyjo. Ježíš. OK. Tak si dáme ještě kolečko nahoru. Hej, ta je kurva rychlá. Tohle střílí velice rychle. To je raketomet? Jo, má rychlejší střely.
nice. What the fuck? Jsem ho ani neviděl. Ok, pár nábojů jsem sebral. Dobiju všechny zbraně, abych byl ready. Tak. Teď jdeme jako zase zpátky nebo co? Ne, ne, ne. Je tady ten robot, vole. Ale jo, tady má náhradní díly, víš. Tady právě u mě, nahoře. Právě se tam musíme dostat, no. What the fuck? V pohodě, není... Vůbec se nestresuju. Vůbec se nestresuju. Tady je šok. Badass, šok. Prostě skák. Elektrický. Jo, jenom takhle ho tam nech stát, já mu dávám kritiky za litr. Ňam. On schoří. V pohodě. Ty kokos, dobrý úlet. Normálně to byl tak rychlej, že to bys nevěřil, ty. Nedá se to zkrátit? Nedá. Musím celý obejít jak mentálové. Hm. Brokolice jsou nejúčinnější na tyhle ty hajzly. What the fuck? Okay. Pohodě. Tady bude zase další překvápko, ne? Pořst, plamínku, plápolej! Lol. Lol! No? Já musím všechno přebít, to mg. Au, au, au. Boom. Dobrý úlet, no. Tady bude další kolo, koukám. Nemáš tu healovací píčovinu? Bude. Wow! Kamikadze? Jo! Granát v ruce a běžel. Frajer. To má idol. Nice! What the fuck? Tady to máš? Dík tomu, ale do kruhu. Oh, jakou dostal? Tak, mám ty náhradní díly pro něj.
A tady něco bude speciálního vzadu, nebo nebude? Ne. Ne, ne. Tak já jdu zachránit teda. Pohoda. No super, tak nám aspoň ukáž skrýš ty, degeš ty vole. To je frajer ty vole. Co? On nám nic nedá? Haló? Jsi retardovaný? Nic není? On nám nic nedal. Scam normálně. To má těžký scammer. No nic, no. Ty vole. Holy fuck. Je zase ten velký ty vole. OK. Zvěračkis. Nice, paráda. Já jsem netrefil. WTF? OK. Máš nějakou dobrou tu brokovnici, ne? Jo, jo. Má, a bude to hoření právě. Nice! Ježi, musíme přes ně. To je, to má elektrizující. Asi odzkouším. Prodáme sračky. Prodáme sračky.
Já mám vylepšení u sebe, jebe. Na zvýšení inventáře. Haha. Nice. Až budeš tím prodáno, tak řekni. No tě to teď nepustí, když jsem teď v tom. Že fajn. Můžeš. Tak jo, to pro všechno odevzdat. Máme další úkoly u Claptrapa. No a pokračování Borderlands naplánuji na víkend. Víkend? Já mám zítra v pátek odpolední, takže v pátek večer můžeme dát. OK. Oh my god. Takže půjdeme odevzat tady to. Úplně udělá jenom taky to. Já už jdou zase ty pošuce se z té zkratky, ty. Tak, krystaly máme. Dostali jsme docela dost. A dostal jsem nějaký artefakt. Zase. Lol. Super rozletěl. Lol. OK. Jsem ho použil ten artefakt, ale nic mi to nezměnilo, jakože. Ne, to ti přidává něco k abilitě, to jsi měl přečíst. Mně to dává šokový šoky, prostě elektriku do té střílny. OK, tak. Takže všechny jsem dal. Kruk smrti. Jo, to je ta arena. To je ta arena. Tu to se rychle přebíjí, lol. Jo, máš taky koukám elektrizujícího teď. Pohodě. Takže to máme po cestě, no.